Tak, čau lidi, máme tady prvního hosta v prvním dílu podcastu, je to 20-letý útočník, který právě působí v Ústí nad Labem a má na konci 7 startů. Hrál v B týmu v Slavě a v juniorce. Hrával i v juniorce v Teplicích a aktuálně má na kontě v téhle sezóně 0 gólu. Vojtěch Šilhan, dobrý den. Já vám zdravím, dobrý den. Máme na vás první otázku. Můžem na to? Můžeme, jdeme na to. Kde bys se chtěl hrát? Asi konkrétní klub úplně nemám. Chtěl bych hrát českou nejvyšší soutěž, určitě, bych si chtěl zahrát. Dobře. Můžem dál? Jo, určitě. Kde chceš ukončit kariéru jednou, což budeš za dlouho? Snad. Vůbec nevím. Chtěl bych se vrátit asi k nám do naší vesničky, do nejnižší soutěže, úplně do Drouškovic. Dobře, kdo tě přivedl k fotbalu? Řekl bych, že to byla mamka. Mamka s taťkou mě přivedli na první trénink. A taťka asi nikde nehrál, ne? Taťka hrál fotbal. A kde hrával? Hrával za Plzeň a když šel na vojnu, tak za Brno. Jo, on hrál nejvyšší soutěž teda. Do dorostu. Jo, dorostu. Pak už ne. Jo. Kde je tvůj idol? Mám jich víc, ale ten největší bude asi Radamel Falcao. Jo. A teďka v Ústí? Ústí, kdo je můj idol, jako v kabině? Jo. Tak jednoznačně nejzkušenější Honza Peterka a tím bych asi skončil. A jaký je v kabině Marián Tvrdoň? Tvrdoň, pardon. Maroš je super klub, bombastický, klub do nepohody. Vždycky poradí, pomůže, superový klub. Kdo je tvůj oblíbený klub, jako myslím celosvětově? Barcelona, jednoznačně. Od malinka fandím Barceloně. Dobře. A v Barceloně se ti líbí kdo nejvíc? Kdybych řekl Messi, tak by to byl asi kýč, ale bude to Messi a Frankie de Jong. Jo. Dobře, děkuju. Nejoblíbenější značka kopaček? Dřív to byl Adidas, ale poslední dobou jsem se oblíbil Pumu, takže hraju v Pumách. Největší parťák v kabině, teďka právě? Asi Adam Čičovský. Čiča, určitě. A máš ještě nějakýho dalšího? Nechci nějak úplně asi konkretizovat, my jsme fakt jako super parta, že se všichni bavíme se všema. Ale pokud bych měl teda trochu konkretizovat, tak asi parta, co jezdíme z Teplic, takže já, Michal Bílek a Marek Strada. Dobře. Který klub nemáš rád v Fortuna Národní lize? Ne, který nemám rád? Jo. Tak musím říct Příbram. Příbram je mi nesympatická. Nechci si je nějak rozlobit, nebo tak to vůbec, ale asi bych řekl Příbram. A jaký máš názor třeba na Hradec? Hradec má dobrý tým, jsou ambiciozní. Myslím si, že jsou jakoby největší favorit na postup do Fortuna ligy. Ale my to nebudeme chtít dát zadarmo. Vy jste hrával v B týmu Slavie, jak se vám tam líbilo? No, na tuhle otázku už jsem odpovídal jednou ve stories. Jo. Bylo to takový, že jsem si to představoval vlastně úplně jinak. Byly tam tak trochu jako neschody s trenérem, nicméně to se prostě stává, nesedli jsme si úplně bych řekl jako lidsky. Jo. Ale všechno zlý je k něčemu dobrý, takže mě to určitě posunulo. Nevím, jak moc fotbalově, ale lidsky mě to posunulo. Chápu. Hodně dál. Chápu.
Jaký, jací jsou fanoušci v Ústí? No, vzhledem k tomu, že byla korona krize, tak jsem neměl úplně možnost to zjistit, protože fanoušci neměli přístup na stadion, ale co jsem zatím zažil, tak jsou super. Teď vlastně bylo krásný gesto od nich, že na konci po posledním zápase přišli za náma před stadion poděkovat nám za ten půl rok, takže to od nich bylo moc hezký. Jsou správní fanoušci tohle. Co v Teplicích, jak se vám líbilo v Teplicích? Už je to díl, ale jak se vám líbilo? Na Teplice vzpomínám dobře, tam vlastně od 14 let jsem byl v Teplicích až do nejvyššího dorostu. A byť jsem tam zažil sestup z dorostenecké ligy, tak naopak jsem tam zažil i nejhezčí chvíle zatím v mojí fotbalové kariéře. S tím, že jsem třeba dám za příklad jako druhý místo na jejich Premier Cupu. Pomohli mi dostat se vlastně do národních týmů. Byl jsem s Ačkem na soustředění, vzali se mě do přípravy s A týmem, takže na Teplice vzpomínám moc rád. Tam to bylo fajn. A jaký máš tréninkový plán každý den? Jako, jak trénujete? Tak tam jde o to, jaká část týdne je, ale kdybych měl vzít teda nějaký střed, tak je to klasika, no. V 9 se sejdeme v šatně, hodinu před tréninkem, tam se každý připravuje podle svýho, někdo roluje, někdo jde na masáž, někdo si dá stretching, pak 10 se jde na hřiště, odtrénuje se, vrátíme se do šatny a tam zase to má každý podle svýho, no. Někdo jde na masáž po tréninku, někdo jde do posilovny si přidat, někdo si dá saunu, tam je to hodně individuální. Jo. A vy jste na hostování teďka v Ústí nad Labem, jak jsem se koukal, a chtěl byste tam zůstat v Ústí nebo se vrátit nazpátek do Slávie? Vzhledem k tomu, že ve Slávii úplně v Ačku nevidím zatím budoucnost, což je pochopitelný, protože momentálně na to určitě nemám, tak bych chtěl zůstat v Ústí. Chápu. A pak jsem se chtěl ještě zeptat, jestli chceš někdy působit třeba v Číně, jako teďka třeba Marek Hamšík a další. Chtěl bys nebo ne? Tyjo, to je záludná otázka. Nad tím jsem vlastně nikdy nepřemýšlel, ale úplně mě to asi neláká. Takhle daleko, takhle Čína, Asie mě moc neláká. Chápu. To asi nikoho. A pak jsem se chtěl ještě zeptat na jednu otázku. Jak třeba vypadá celkově třeba předzápasovej den nebo zápasovej den? Tak teď v Ústí domácí zápasy jsou vlastně dost podobný jako tréninku. Takže hodinu a půl před zápasem je sraz v kabině. Tam je to zase individuální, půl hodinky, každý se připravuje tak, jak chce. Pak je příprava taktická s trenérama, řekneme si k soupeři, řekneme si, co od zápasu čekáme. 10, 35 minut před výkopem se jde na rozcvičku. Pak ještě těsně před zápasem se vrátíme, každý se doupraví, všechno se připraví tak, jak má. A jde se na zápas. Taková klasika. Po zápase to záleží, jak zápas dopadne. Jo, když vyhrajete, tak slavíte v kabině. Přesně tak, když se vyhraje, tak se slaví a je dobrá nálada, a když se prohraje, tak taky záleží na způsobu, jak se prohraje. Když se prohraje po špatném výkonu, tak to samozřejmě je špatný a je to znát na té náladě v kabině. Na druhou stranu, když se prohraje po dobrém výkonu, tím, že prostě soupeř byl prostě lepší, tak není důvod mít svědčený hlavy. A to každý ví potom v té šatně. Chtěl bys jednou, aby tě trénoval Tomáš Řepka, nebo třeba až ukončí kariéru jednou, tak Milan Škoda?
Tomáš Řepka, toho bych za trenéra asi úplně nebral, i když nevím, stát se může cokoliv, třeba jako trenér by byl výborný. On byl ostatně i jako hráč výborný, ale nevím, je hrozně kontroverzní, takže vlastně vůbec nevím, co si o něm teď mám myslet. Ale Milana Škodu bych jako trenéra určitě bral. Už ve Slávii mi dával rady, když jsem s nima trénoval, a Škodák je skvělý člověk, skromný, takže si myslím, že i jako trenér by byl výborný. Chápu, a pak jsem se chtěl ještě zeptat na poslední otázku. Šel by si někdy třeba do nižší soutěže, než je Fortuna Národní liga, nebo nešel? Teď už asi ne. Chápu. Byl by to pro mě signál, že možná už to úplně není na to pokračovat. Chápu. Tak to bylo vše dneska. Tak moc děkujem. No já děkuju, nemáte vůbec zač. Tak děkujem a nashledanou. Mějte se, nashledanou. Tak to byl konec prvního podcastu se Vojtěchem Šilhanem. Děkujem.